Vážení přátelé, na konci listopadu před 3 lety byl po rozsáhlé rekonstrukci slavnostně otevřen refektář jezuitské koleje. Důstojný prostor, který od té doby hostil řadu koncertů, přednášek, konferencí. Prostor pro kulturní a společenské akce. Rád bych vás pozval na slavnostní koncert, který při této příležitosti Městská knihovna Klatovy pořádá. Před 3 lety refektář otevíral koncert Plzeňského orchestru Consortium Musicum a Klatovského sboru Kolegium pro duchovní hudbu. A právě tato 2 tělesa budou stát na pomyslném pódiu refektáře jezuitské koleje v sobotu 3. prosince o 19 hodin. Program bude tvořit pro oba ansámbly typická hudba italská a německá, ale letos nově i hudba velikána barokní hudby Johanna Sebastiana Bacha. Consortium Musicum a Kolegium pro duchovní hudbu klatovskému publiku představí hudební repertoár adventního času v poněkud netradiční podobě a zároveň v co největší možné pestrosti. Záměrně tak opouští od tradičních českých adventních písní a nechává zaznít hudbu jiných národů, zejména Italů a Němců, která se u nás neprovozuje příliš často. Vrcholem programu pak budou instrumentální, motetové a kantátové kompozice Johanna Sebastiana Bacha, které představují pro obě tělesa zcela nový odstín barokního hudebního světa. Věříme, že jejich provedení na začátku letošního adventu v klatovském refektáři bude pro vás příjemným a inspirativním vstupem do tohoto liturgického období. Rezervace vstupenek a další informace najdete na webu www.refektar.eu.